Hezký den. Připravili jsme pro vás další letní vydání zpravodajského bloku Strakonické televize. Vítejte při jeho sledování. Začíná poslední etapa dlouhodobé revitalizace hradního areálu ve Strakonicích. Malí tanečníci z RM Dance studia získali titul mistrů České republiky. Strakoničtí tenisté promarnili šanci na záchranu druhé ligy a sestupují do divize. Strakonický hrad čeká poslední etapa revitalizace. Stavební práce začnou již o prázdninách, přesto nenaruší program Mezinárodního dudáckého festivalu, který se koná ve druhé polovině srpna. Tato část revitalizace zahrnuje kompletní opravu budovy dětského oddělení Schmidingerovy knihovny, dále vyhloubení studny na druhém nádvoří, opravu střechy bývalého purkrabství a vybavení knihovny novým nábytkem. Stavební práce budou stát více než 7 milionů korun, nábytek asi 800 tisíc. Dotace z regionálního operačního programu Jihozápad pokryje 85% takzvaných způsobilých výdajů. Stavební práce potrvají do konce roku, avšak v průběhu dudáckého festivalu, který se na hradě koná, dojde k jejich přerušení či omezení. To se týká například hloubení studny. Celkem bylo do úprav areálu Strakonického hradu za posledních 10 let investováno 195 milionů korun. Významnou část nákladů na revitalizaci této národní kulturní památky pokryly získané dotační prostředky. K předchozímu příspěvku ještě dodám, že stavebními úpravami už nyní prochází také tzv. Jedárna u hradního safari. Vzniká zde totiž nové sociální zařízení. Rekonstruované záchody budou moci využívat rovněž návštěvníci letního kina. 2 miliony korun budou stát stavební úpravy zázemí tělocvičny základní školy Poděbradova ve Strakonicích. Rekonstrukce šaten, toalet a sprch bude hotova koncem letních prázdnin. Výuka by tedy neměla být ohrožena. Státní zdravotní ústav v rámci projektu Národní sítě zdravých měst vypracuje analýzu zdravotního stavu obyvatel Strakonic. Ještě letos tak vznikne dokument, který pomůže určit, kam směřovat různá preventivní opatření na podporu zdraví obyvatel města. Analýza zdravotního stavu obyvatel bude podkladem pro budoucí zdravotní plán města. Ten by měl obsahovat rovněž návrh preventivních opatření. Obvykle jde o osvětové akce zaměřené na zdravý životní styl. Město Strakonice od července podporuje program aktivní politiky zaměstnanosti. Jehož cílem je aktivizovat lidi, kteří dlouhodobě hledají práci. Na dohodu o provedení práce tak město bude zaměstnávat předem domluvené množství osob z evidence úřadu práce. Pracovní potenciál těchto občanů bude město využívat pro činnosti, které slouží veřejnému zájmu. Jde například o úklid veřejných prostranství či různé pomocné práce. Měsíčně by tímto způsobem mohlo pro město pracovat 16 lidí, každý týden jiná čtyřčlenná skupina. Náklady spojené s činností těchto pracovníků uhradí úřad práce formou dotace. V rámci tohoto projektu městský úřad do pracovního poměru přijme i jednoho člověka v režimu veřejně prospěšných prací. Ten bude program organizovat a v případě nízkého počtu pracovníků na dohodu o provedení práce bude sám vykonávat potřebné činnosti. Také plat tohoto zaměstnance bude hradit pracovní úřad. Na pestrou směs účinkujících se už teď mohou těšit návštěvníci Mezinárodního dudáckého festivalu, který se letos koná ve Strakonicích mezi 21. a 24. srpnem. Organizátoři z Městského kulturního střediska dosud mají přihlášky souboru z 15 evropských zemí. Vedle tradičních účastníků jde například i o reprezentanty Gruzie a Chorvatska. Hrát, zpívat a tančit bude rovněž 21 dospělých a 14 dětských souborů z České republiky. Dále 4 skupiny středověké hudby, 2 rockové kapely a 50 jednotlivých dudáků. Strakonické RM Dance Studio má za sebou výbornou sezónu. Pod vedením Radky Novákové a Martiny Vondráčkové si z republikové soutěže přivezlo nejvyšší ocenění. Strakoničtí se z regionálního kola taneční skupina roku 2014, konané v Jindřichově Hradci, probojovali až na mistrovství České republiky do Prahy, kde excelovali v kategoriích mini a děti. Letošní sezona byla velice úspěšná. Vyhráli jsme vlastně titul mistrů České republiky a více mistrů České republiky, což se nám povedlo úplně poprvé. Před minulou sezónu jsme vyhráli druhé místo na mistrovství České republiky, ale první jsme ještě nikdy nevyhráli.
Strakoničtí malí tanečníci ve věku od 6 do 8 let se stali mistry republiky za výborně zvládnutou choreografii Farmář našel ženu. Byla mezi nimi i malá Beatka, která nám podrobně vysvětlila, o čem taneční děj byl. Byl tam jeden chlapec a ten tam jezdil na traktulku a hledal si ženu a on ji našel. Starší děti ve věku od 8 do 12 let získali titul vicemistr republiky za choreografii s láskou. Dospělí skončili v kategorii volný styl 7., což považují taky za skvělé umístění. Další velký úspěch zaznamenalo studio Poslední květnový den v nepostupové soutěži Tancem proti drogám. V té zase starší děti skončili na prvním místě a mini tanečníci na druhém. RM Dance Studio zapustilo ve Strakonicích své kořeny v roce 1998. V současné době má 140 tanečníků, od malých dětí až po 20leté slečny a muže. Nově zde zavedli i kategorii 35+. K nám můžou docházet děti od 4 let, začínají vlastně přípravkou, kde se učí základy baletu, lidových tanců, rytmickou průpravu, skoordinovat nohy, ruce dohromady a pak už se dělí do kategorií soutěžních, pokud chtějí, nebo nesoutěžních, což je kategorie mini a ta je od 6 do 8 let. Pro zájemce o problematiku životního prostředí, milovníky přírody a zdravého životního stylu je připraveno prázdninové číslo časopisu Kompost. Internetový měsíčník, který vydává ekoporadna ve spolupráci se Schmidingerovou knihovnou ve Strakonicích, tentokrát nabízí inspiraci pro využití dešťové vody na zahradě. Věnuje se rovněž památným stromům, upozorní na televizní dokumenty o černobylské havárii, zabývá se i přírodovědným pozorováním v zajímavých lokalitách a řadou dalších témat. Nejrůznější pohádková stanoviště plná her a soutěží budou připravena pro děti a jejich doprovod v areálu vodního mlýna v Hoslovicích. Akci, která se koná 19. července od 13 hodin, zpestří i loutková představení. Pro zájemce jsou připraveny i komentované prohlídky areálem a pouštění mlýnského kola. A na řadě je sport. I tentokrát trvalo účinkování strakonických tenistů ve druhé lize družstev pouze jednu sezónu. Na rozdíl od roku 2011 však byla šance na záchranu mnohem vyšší. Pobít v druholigové společnosti přece jen delší dobu, to byl letošní jednoznačný cíl A družstva tenisového klubu Strakonice. A hned v prvním utkání v Klatově mohli Jihočeši pro jeho splnění udělat velmi důležitý krok, ale po velkém boji podlehli soupeři 4-5. Jeden z klíčových strakonických hráčů proto na konci sezóny litoval. Jedna dvouhra skončila tiebreakem ve třetím setu v náš neprospěch, takže se dá říct, že to bylo o pár míčků, mohli jsme mít už dneska dvě vítězství. Po vyrovnaném boji v Klatově následovaly 3 porážky v poměru 3-6, doma s Mostem a Karlovými Vary a v Plzni s B týmem Škody. První vítězství tak přišlo až v 5. kole, když si Strakonice pro výhru 8-1 dojeli do nedaleké Březnice. Při suverénních výkonech vedoucích Hloun a vědomí, že sestupují hned 2 celky, bylo zřejmé, že domácí zápas s Lokomotivou Plzeň bude rozhodující. Na Antukových kurtech sice zuřila nelítostná bitva, během ní se 5 zápasů hrálo na 3 sety, ale výsledek byl nakonec až příliš krutý, 1-8 v neprospěch Strakonic. Navzdory sestupu z druhé ligy však strakoničtí hráči na této sezóně vidí i pozitiva. Tam hrajou fakt výborní hráči, co se týče holek i kluků a jako pro mě tohle byla ohromná zkušenost a jsem jako ráda, že jsem si mohla zahrát tenhle tenis na takovýhle úrovni. No. U mužů tam vlastně je pozitivum zapracování Přemka Fialy, který je vlastně mladý hráč a pořád ještě sbírá zkušenosti, ale ani v té lize se neztratil, takže ta budoucnost tady nějaká je. Příští sezónu tedy Strakonice opět stráví v divizi. Pobyt v ní by však chtěli omezit na co možná nejkratší dobu. Uvidíme, jak to všechno bude, protože z druhé skupiny spadají jak Budějovice, tak Tábor, takže ta divize bude silnější než bývala, ale určitě budeme se snažit hrát o co nejlepší výsledek. Určitě se budeme snažit, aby jsme se vrátili zpátky, no a každý zápas budeme bojovat. Tímto příspěvkem náš zpravodajský blok téměř končí.
ale protože je čas prázdnin a dovolených, a tedy i doba výletu, pro inspiraci vám ještě nabízíme ukázku z filmu Strakonice dnes, který v roce 2010 natočil náš kolega Zdeněk Junek. Jde o nejzajímavější turistické cíle v okolí Strakonic. A teď už mi nezbývá, než se s vámi rozloučit. Příjemné letní dny a brzy na viděnou. Vodní tepnou tohoto koutu Čech je řeka Otava. Nad jejím horním tokem se od středověku tyčí monumentální hrady Kašperk a Rabí. Zachovaným historickým jádrem se mohou pochlubit města Sušice a Horažďovice, kde najdeme řadu středověkých i barokních domů. 2 kilometry od Horažďovic stojí na místě někdejšího staroslovanského hradiště zbytky gotického hradu Prácheň, který dal pojmenování zdejšímu kraji. Dalším výrazným vrcholem, který se tyčí nad středním tokem Otavy, je Kněží hora u Katovic. Při Otavě leží i městečko Štěkeň, kterému dominuje barokní zámek s rozsáhlým anglickým parkem. Poslední léta svého života strávil právě zde slavný spisovatel Karel Klostermann. O kousek dál si připomeneme jinou část české historie. Mezi rybníky Markovcem a Škaredým se tyčí 16 metrů vysoká socha husického vojevůdce Jana Žižky, který v bitvě u Sudoměře roku 1420 zdolal křižácké vojsko. A to už jsme na Písecku. Královské město Písek se může pochlubit historickým jádrem, raně gotickým hradem a dalšími památkami. Kamenný most přes Otavu z druhé poloviny 13. století je vůbec nejstarším dochovaným mostem v Čechách. Dvěma architektonickými perlami, zasazenými do líbezné jihočeské krajiny, ukončíme putování po Otavě. 15 kilometrů severně od Písku se na skalním ostrohu nad soutokem Otavy s Vltavou vypíná raně gotický královský hrad Zvíkov. Severně odtud, nad Orlickou přehradní nádrží, stojí zámek Orlík s novogotickou schwarzenbergskou hrobkou. Severně od Strakonic leží Blatensko. Malebná krajina s lesy, remísky, loukami, poli a zapomenutými vesničkami, ve které jsou jako perly rozhozeny desítky malých i větších rybníků. Centrem oblasti je město Blatná, jehož dominantu už po staletí tvoří původně gotický zámek s charakteristickou bílou věží. Kousek od Blatné, severním směrem v Paštikách, se na malém návrší tyčí barokní kostel svatého Jana Křtitele. Jde o jedno z posledních děl známého stavitele Kiliána Ignáce Dinzenhofera z poloviny 18. století. Dominantou viditelnou z širokého okolí je i kostel u Radomyšle zasvěcený svatému Janu Křtiteli, vystavěný v barokním stylu na nedalekém návrší. Milovníky historie pak jistě potěší návštěva barokního zámku Velnářích, kde mohou obdivovat jedinečnou freskovou výzdobu i zámecký park. Zhruba 8 km jižně od Lnář v obci Kadov se nachází nejznámější vyklan v Čechách. 30 tun těžký balvan, který má obvod 11 metrů, lze rozhýbat pouhým dotekem ruky. Stejně podmanivý charakter jako okolí Blatné má další mikroregion – Vodňansko. Vodňany jsou městem s bohatou rybářskou tradicí a dochovaným hradebním systémem. Centrum města tvoří čtvercové náměstí s kostelem Narození Panny Marie, který zdobí sgrafitová výzdoba podle návrhů Mikuláše Alše.